Parům. Jo, invitu tě, máš tam invite potom na té stránce. Teplé párky, ketchup, hořčice. Vyhlas ro... Co jsi tam dělal, Mrško? Tady jsou čtyřky a to uvidíme. OK, dobře. Freddy, čeká se na tebe. Na mě jste čeká. Jestli lidi ještě jednoho tam udělí. A keď ma musia všetci nenávidieť, mne to stálo za to teba chcieť. Jakože už máme regulator na jedna zítra. A normálně to, já vám hostnu prostě pak tu stránku, kde se to streamuje. To budu mít hostovaný jakože na svém streamu. A to nechci streamovat já, budu se být delay 3 minuty a prostě já nevím. To hlavně radši více FPS na to než. Chcem byť s tebou, užívať si každý deň, držať ťa za ruku a dúfať, že to nie je sen. Celý život do piati, čas nejde zastaviť, ostáva len pár dní, tak zostaň pri mne. Aj keď sa mi zrúti, ja čas ten úplne se dostal proste do uzavřeného. Tam už je toho 100 dolarů týdně, to sněhu prostě s každým těm turnajem. Dva v týdnu. A pak potom oknu se vybíjet tady pak jakože větší turnaje. Tomu pak se jde. Jakože ofiko ne přes online, ale prostě normálně na místě. To jsme koukali, tak jako, nevím, to by nemělo být tak těžký se tam dostat. Na ty evropský turnaje. Je možný, že to prostě vysedem a nedostaneme se nikam, že jo, nedostaneme ani body, jako jo, prostě když padneš, hned máš jeden bod, aspoň to už tak, ale to je hovno. To by aspoň do 10. místa, jak ty body stojí, to nebo do 5. že to jde, ale... Tři se skoky každý den, nebo každý den to ne, chceš je v pohodě. Je až 90 bodů, ale si nevyhrám, že to bude. Jo, viděl jsem, vám to neviděl. No a žabky to teda, jakože mršky botičky na 50. Hodně slušný. No to půjde nahoru, počkej, až mizej bedny. Nevím, po... Rozkrok? Ne, moc pod letadlem. Primorsk? Můžem buď tady farmu. Víte, jak vykročit do školního roku tou nebo tam, nebo po lampu. Tak to v ten okruh, prostě jak jsem ty dvě značky, jak tam vyšel. Jo. Já letím z plánky na žlutou, je? Já letím na farmu přímo. Je to úplně jedna, kde přistanu tam to ruky. Tam nějaký odvážný si podle mě poletějí na Meltu. I když nevidím nikoho. Plánka by se mohli přibrat do týmu, co ty za pohánku? Já nevím, po času je vůbec. Však proto nás tady sedí, že jo? Že strašně mi chýbáš, vůňa perin jediné, čo zostalo. Protože jsou z Gamescomu výpěkný, takže to
všechno, co je z Gamescomu, mý bedinky půjde nahoru. Něco o mý, něco o hodně. Nemyslím, že to je samé. Je tam zima, co? Já to je si doma. A e-mail záležitě, že tam někdo pořádá. Hele, co nejdřív se zgrupnout, jo? Si tá, s ktorou chcem dýchať kyslík, tá, ktorou som si istý. To zima jak piča, no. To je co říct. Teď si děláš všichni pro jídlo. Dneska to tak klíče, no když koupíš klíč, tak potom to můžeš prodávat. A já tu bedínku, co mám jednu věc, už tak nechávám, protože na těch půjde taky cena nahoru. Ty jsou na 3 eurech, na 3 eurách. To pohoda, ale nebude si doplat, a teď půjde 10, tak půjde. Možná i víc, ty bude docela úle. Těma ponožkama, ty doty s těma ponožkama. Tady 50 minut, skoro 60, je tam potkal před ten jsem tam ani neviděl. Dro? Já v zóně to řekl. Je buď drog. Zabije, že já nemám baťa. Oho, trojková ve stavě, pojď mi. Ty budou ještě nahoru, no však? To vítám, to je. To počítám. Zavodem, můj. Z toho bílýho setu, ty ještě ale nešli náhodou. Ten bílý set teďka stojí nějakých 600. No když jsem koukl ráno, tak byli... Milionárka! Tak, a to ona chce být milionárka. Prý tak to nehrozí. Sám nevím slovami opísať, čo má trápí, čo mi nedá spať, svoje oči otváram, nech nevidím. Čo ma najviac bolí, je ľahké niekomu odpustiť, no ťažšie všetko zabudnúť, svoje oči zatváram, nech nevidím. Hej, smeruj ešte akože sám, jo? No takhle to je někde, já nevím, kde to je, vypadá. To je kousek od jutí. To půjdem pak kempit most? Ne, no co? Čím to brokovnici, co mám? Zbytečný kempit most, to je hodně. Vyplatilo teď už ne,
Jo jo, jde to nahoru všechno. Tak já čekám, jak vysoko mi vyšplají ty šortky, no. Ale typu, že nejvíc nahoru půjdou, až prostě zmizejí drinky. Yes, M46. Na tak správně. A Black of Life hajde. Jo, díky. Plánku, dej tu Marku do picture, please. Thank you. Hej, nač. To jsi tady učil všechno už? Jo, jsem jenom přeběh se tu. Okej, okay, já bych měl kvůli ty sklady. Když jsem první dům a mám Karla. Jo, ono to bude kolísat možná i dolů tedy, ale to je prostě podle počtu a potom to bude, pak to vystřelí střelbitě raketově nahoru a myslím, že to zmizí bedny, tak na první cenu to prodám, protože už to pak většině půjde, pak už to bude jenom padat. Ale uvidím. Píš Marš se poradit s tím, ať si zařídí ten guard přes ten mobil, jo. To je pro ně jako zase. Já vám jako nic něco říkal, ale já furt nemám zbraň. Mám rokovnici a on půl. Jako 16 nebo 416? 404. 416. Protože jak někdo to říká, i to jak to je. M16 je prostě... M1. M1 nebo M16, prostě mám extended pro někoho. Mám škoda, že tu není ta stará M16, tu bych hral líp. Jako tu hra na to, jestli víte. Plánku jdu za tebou, jo? OK. Teda jestli máš pro mě ten loot. Jo, je dole pode mnou, to je to plno. Ej, ty mají těžko z té strach, ty magore. Ty po starší pane, vole. Kde po tebou? Mají do extended na ARK. Team guard? Jako nahoře brola. Tady koupé na linu. Jsem boj. No, Vanterovi není už ani 30. Tady máš kupa. Ty pičo, tak to je normálně, že porno pro mě teďka. No dej, já jsem tam přibych a čumil jsem taky. Tam 16 chvám u sebe, chceš jí říct, Jacobe? Náboje spíš a nějaký attachmenty na to by bylo fajn. Náboje potřebuju, attachmenty mám. Já nemám furt ani helmu, je. Já našel jednu jedničku. Jednička, dvojková vesta v kafelerce. Dvojkovou vestu mám. Dvojkový vlák, kdyby někdo co ještě. Mám trojkový. A já dvojčičku povedu. Máme tady dáčku v garáži. Tak zóně, letím. To budeme určitě jedný. Mám pro někoho dvojku scope. To mám. Bral bych čtveru, boj. To máš? Našel jsem ho. To má taky čtyřku. So easy, bro. A chtěl by to ještě náboje do M-ku. Kafelekce, se tam valí ta jednička, oni jsou ty náboje. Oh, 416, jest. Má jen dopáš blu? Má pro Jacoba. Když jsi to říkal, Pohanku? Kafelekce. Tam kde jsi nebo kde?
Ne, dvě budovy přede mnou na west. Jo, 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 už je vidím, už je vidím, jo, pravdě. Kafečko se probíhlo. Trkový bagle ještě v tak kafeterce. Jak bys tu jí? Ale to tady tady skrát, pokud seš. Mám skrát. Jacob, já mám skoro přesně. Dík, jak to zvrk. Bude? Pohanku? U tebe? Vlastně, co jsem ten dům. Máš to v horním patře úplně vzadu, vpravo. Prát, mám jenom redo. Ty můžu dát dvojku, jestli chceš. Co z nich bývá? AKčko, extendiáři tomu bývá, AKčko. No to tak, extendiáři, jak si ho vezmu. Označil ten druhý dům. Cože? Jo, ty jsi ho označil, jo, sorry. No, já jsem z noční, ale nechme. Už je už opatrně, ono se přesouvat. Ty tady dovedí ten extraďák. Jo. Bet. Tady leží. Jo, bet, hodím tu dvojku. Okej. O, mám 8x scope, easy, toto fakt je to. Dobrý, jo. Chce někdo osmičku, já to nemám rád. Já si vím. Mám Karla, tak bych si chtěl dostat. Jo, ty máš Karla? Tak si vím. Tak se pak u mě strafně. A Karla zatím pořád hledám, mám připravený náboj jedný, jo. Já mám když tak 15 sedmičkový náboj, takže... To bych chtěl toho, osmičku. Pohán. Jo. Okay. Máte AD? Jeden. Taky tři. Jacobe, vyhodím ti dva. Pičo, si připadá normálně jak v armádě spásy, ty pičo, vole. Počkej, no, tady máš. To je teamplay, to musí tak říkat, ale ano, není armáda spásy. To přijde, to teď to umírá, tak nám bych zachraňovat, to rozumíš. Ty, jak mám to vypadá, tak? Dvojkovou helmu navíc, tak si vezmu. Dvojková tady u mě dovolí, já jsem si mě nezaprojkuji. Okay. Další, ale já už to nechci. Budu to brát tím vlastně směrem, ale tady na ty baráky. Ale těch ty baráky, no. Nebo jedu, jede někdo se mnou. Dva. Mám taky dva. No, čtyři. Doražte tam, jo, plánek jde se mnou, doražte za náma potom. Kam jdete? Okay. Je označený modře. Mám, mám si tu dášku, co byla v té garáži. Jo, jo, můžeš. Okay. Ale řidi jdu pak už nebudu chtít. No, to já, nebo plánek od něj odřídím. Oh, drop, tak co? Jo. Ne, ty dropy úplně mrdej, jako. To se fakt spadnou přímo před rifát, než nemá smysl. Vždycky tam někdo bude dřív než ty. Kolik vás má u mě, David? Mám trojčičku. Oh, hej, on padá přímo k vám ten drop, přímo k vám. Tak mě ho vemem, já tam byl jak se tu. Je nad vám, prosím. Jo, tu dvojkovou helmu byl pro ně. U Jacoba. Já vyberu ho, jo, plánku. Co je u mě? Pohlídáš mě z okna? Já si radši vypěknu, mám pěkný výhled.
OK. Ale teď jsem ztratil do strany tam. Kde tady byla ta dvojková? No. Ne, u mě, ne. Já jsem nemluvil, to byl plánek. Dáme ho zrádačka ode mě na Southeastu. Jedu k vám. To já přežiju. Já ti tam udělám odvod. Vy se střílíte? Jo, mám tu borce už, jo. Ale já musím vyběhnout, protože my jsme za kopce. Kill, instakill, dobrý, jdu to vybrat. Nice. Já tě jdu přistavit. Já se teda musím vyběhnout, protože jak tam stříž za ten kopec nevidím. No, tohle dáčka nevyjede, to je no. To by kdo vzal, vole. Oho. Wow. Tak bude aspoň náboje. Já už to víc nepoberu a grozu vám tady taky nechám, tak si tak já si vezmu grozu určitě. Není tam hejkal? Ne. Ne. Kdeže je ta groza? Tady leží. Já už umím. Já jsem bokem bude. To bude tě baráku. Týpek šel na insta, no. Tak se vyhýl. Já se hýl v baráku tam. Asi vezi, já jsem ho neproběh, já jsem šel po tom kroku, já jsem tam zajel, myslím, že na hlič nebo platil. Co, půjdem na do zóny? Mám extendiák, vole, na to, vole, na pojebaní skáci, co to nikdo nebude na hodě. To jsme ani nenašli, myslím. Já si ho nechám do toho. Tady jeden rybu. Já už ho nemůžu sebrat, kdo chce. Nice. Já pro to jdu. Já ho vím. Já hajzlu. Tam. Počkej, já, co někdo sebere, jak mám miliony, tyhle. Já mám taky dost, ale to nemá jak se vezme. Ten ty zóny teda asi. Můžeš tím být. Oh shit. Ryb dáčka, nahoře od dropu jsou. To není od dropu. Není, někde za náma. Kamu, já jsem hluchý na pravé ucho a slyším to, že to je někde na... Je to 120 někde. Od toho baráku, od té dačky otočeného. No, jako tak jsem to myslel, bo já jsem tomu stál tady. Ale, nebo, od toho kluku já tam nevidím, jo, takhle... Jo, střílí po nás. Teď už je víc za náma, je to SEčko. Jdeme. Utíkejte. Někdo k němu jde. Někdo ho tam kosí, poběžte zónu, nechte, poběžte tady s trouhou. Oni ho dokosej. A, okej. To je tam celkem rekt. No teď se dostaneme do kleští, jestli nepůjdeme, no. Protože střílejí už vestu. OK. Jdeme. Ten kraj zvony, když už jde, že? Ten herený. Někdo po mě střílí? Jo, ten budou ty. Vod tam teď, on pořád žije. Odkud? Z toho od tý dáčky, ne? Dostal hity. Dobře. Jedna banda. Kde jsou? Tam jak byl, co byl. On je tam vystřílil jako celý tým, jo? A on byl i problém, on bude muset za náma. Mám zóny. No ještě ne. Retardový kasku. Oh shit, jo. Druhé ryho. Za herim běží. Jo. Za ulem. Dostal za hity. Kamu, já jsem úplně slepý, kde? Další dva ode mě, pěkně. Kdo někdo dorazil. Pokračujeme, střílejte. Zase někdo, a nevím odkud. Knockout. Harry, oni jsou toho Harryho někdo.
Jeden je další je knockout, jo? Dobrý, už by tam měl být to jenom jeden nebo dva. Já mám heal. Hezky. Pěkný hit. On tam leží? Ne, to je motorka. Já jsem taky myslel, že tam leží. Kde zmizel? Ale... Dobré, já už mám jednou mrtvého. Já jsem taky... Na zónu. My máme další zónu kousek, nám je to u piči. Jdem. Abych to počkal, kde tam je ještě ten jeden týpek. Abych ho nechal pěkně. Protože nám řekně může někdo přijít dozad. Jenom když vystřelí. Teď předtím, no. Au, nevím odkud. Tam 195 strom. Tímo za úlem, směrem ke mně. Další mi dostala, jo? Jo, dobrý. Asi se dívnu. A nad náma se střílí, jo? Dneska v zóně, Patrici, aspoň já. Já už taky. Mám někomu, má někdo víc 7,60 hovek a to mám 5,56. Na to bych máš aspoň 30. Chceš ty 5,56? Jo, chci, rozhodně. A já ti pak dám, když tak víc. No známo, prostě se střílí na to, jo. Nedopad, já jsem usnul, ale napravil jsem si spánek, víš co, otočil jsem to. Povedlo se. Dal jsem až dneska do rána. Já čekuju levo, tak někdo odklíte. Bugina na levo. Jo. Knockout. A ještě jede ta bugina, ne? Bacha. No, nechte jí. Jeden je knockout u stromu někde. A tak ho nech cípnout, on odjel, ne? To je zbytečný odrážet. Odstřel. Jo, groza. Blanku bacha, jo, tady nad náma prostě se střílelo. Já spíš mám strach tady z toho, než to krypla z těch bugin. Pičo, vole. Kdo? Dej mi nás na streamu. Já bych to vzal vpravo hned, pospodem s tím kriplem. Jdeme, no. Nechám grozu, ale už mi zase dochází 160 bojí. Já můžu vyhodit pádio třeba. Okay, ale já nemám sniku, tak sem pojď. Tady máš prostě ještě 70. Takže dej to sem na sebe. Jop. Vidím. Ty jo, já jsou tady za kamerem, jsou. Jo. Hele, kej. Rád bych to podal zóny, co nejvíc. Tady musí být ten poslední škunk někde, viď? Mohl to lívnout třeba, že jo? Ne. No tak v té fázi už asi těžko by... To nelívuje, to už dohrává, i když je sám. Ty baráky mě se jdou na ty žuty. Pustí od zóny, z nich mě bude vybíjat, jo? Tady je ta bugina někde. Slyším jí, buba. To bude u těch baráků. Bude. Tady je ta bugina. Ale týpek tu není. No. Baráky jsou prostě v zóně. Je po hanku, co? Máme na hodně na hodně, 330 kukamenu, vyjde a teď na hodně. Za náma, vůbec, serte ho. Já mi jde, tak jen počkej. Je na těch kamenech, Frede, před tebou. Jo. Jako na 300, teď jak... Jdu ostrom blíž, jo? Házím granát, jo? Já ho tam pošlu taky, jo. Ale tak to nevyjde, se odrazí zpátky, nechoď tam. Jo, dobře mi vyšel. Nemám granáty, jo, zkus to smutat. Já už taky nemám. Já jsem mu byl zkusit dát větku, já jsem ho vyšel právě na hlas. Škoda. A
kde pak si ty kulišáčku? Víš, že na VP pěkně. Já jde přede mnou. Jo, tam jsem dostal ty plánku. Jste to tam moc napušovali, podle mě. Dám. Jo. Nice. Tyrku bych bral plíz, jo. Jo, jsme v zóně, nice, hard plan. Můžeš, má tam někdo to měl? Jo, jo, beru ho. Jdi si u těch. U fucking. Nesí, jo. Ale typci jsou těch kontejnerů tam v IT. Jo, se dohýlovávám. Ty ve štyrku, neměl štyrku tak někdo? Plánky, kdyby měl snipu, tak už jsou tam čtyři mrtví. Já jsem měl osm. Aha. Pozor, pozor, ty kopku, co tam jezdí, ty bereš snipu, to je jasný. Já ti tady hodím tohle, tohle, já už tam nepotřebuju. Já už jsem, jo, vlastně to ještě. Už jenom pět proti vám, takže možná dva týmy. Oni jsou dole tam. Tam kde jsou dole? Dole jsou dva u šutru na 30. Oni budou muset běžet. Tamhle přede mnou. A další jo. Jsou u kontišu. My jsme v zóně, nám je to jedno. A u kontejneru, že tady máme docela dobrý krytí, Jacobku. Jo, jo. Tak pojďte. Ahoj Eli, promiň, já jsem spinkal včera. Ty už tady vyšutry přede mnou na 30 teda, jo? No já je mám na 30, ne, nevím. Nech je, oni se vykosují mezi sebou. Oni jsou už tam... za mnou, vole, za mnou. Jo, jo, jo. Za tebou? No, nebo já nevím, nebo zepředu od těch šutrů jsem dostal, vůbec se jsem neviděl. Tam ho mám, před sebou. Stačí celý schod. Je tamhle tady na šutře, tamhle tady na šutře, pod nělou. Ok, beru grozu. Běží ke mně, vole, já se s tím jenom. To půjče, odkáč. Boku, vole. Je furt u těch šutrů jeden. Já vím, že tady mám. Mám to, boys! Zabil jsem ho. Prodopitel. Kolik kilů, hoši? Prodopitle to je... Dva. Vadím, že vody. Zabil jsem ho, kámo. Zabil jsem toho posledního, chápeš? Kokot.